Představte si, že nevidíte jako ostatní lidé. Všichni na vás berou ohledy, protože mají pocit, že nedokážete nic samostatně. Nikdo vás nechce zaměstnat, protože se bojí, že potřebujete neustálou asistenci. Nezdá se vám, že je to společnost, kdo potřebuje otevřít oči? Účastníci projektu 5 statečných sebrali odvahu a pokusili se o to jako stážisté na pobočkách České spořitelny. Ten projekt vznikl tak, že jsme se domluvili se Sdružením osob nevidomých a slabozrakých se Soncem. Bylo do toho zapojeno i Business Leaders Forum na aktivitě, která je nazvaná 5 statečných. A ta aktivita má za cíl přivést do firem lidi, kteří mají zdravotní postižení. Na pobočce v Berouně působila na stáži finanční a mzdová účetní Taťána Polnarová. Zůstává ve své pozici i nadále. V budoucnu by ráda získala dokonalý přehled o produktech, jako mají místní osobní bankéřky. Když přijdu do práce, tak si sednu na servisní přepážku u osobních bankéřů, kde přivítám milé lidi, pomáhám dole v podpoře, kde tam třídím a zakládám třeba příkazy k úhradě podle čísla účtu. V Plzni pomáhal Jiří Pardubský. Než se mu zhoršil zrak, zkušenosti ve strojním průmyslu nabíral i v Indii. Domluví se třemi jazyky, má základy čínštiny. Zajímá se o investování a tak na pobočce spolupracoval mimo jiné s investičním poradcem. Vzhledem k tomu, že jsem prakticky nevidomý, největší výzvou bylo vyhledání vlastně platebních karet podle čísla účtu. V zakladači máte stovky a tisíce obálek a v tom najít jednu tu jednotlivou. Jo, povedlo se a z toho jsem měl největší radost. Radek Žalud je od narození nevidomý. Tomu ale nebrání se naplno věnovat hudbě. Vystudoval konzervatoř pro zrakově postižené a vyzkoušel několik nástrojů. Dlouhodobě se věnuje zpěvu. Vystupuje s domácími interprety, ale i na mezinárodních soutěžích. Na pobočce v Českých Budějovicích se i díky krásnému hlasu osvědčil jako telefonní operátor. Opravdu jsem chtěl být nějakým způsobem pro tu banku prospěšný, protože to samozřejmě měl být smysl celého toho projektu. Manažeři poboček potvrzují, že podobných stáží se není třeba obávat. Většinou se ukáží být obohacující zkušeností. Jsou velice, velice samostatní a disponují skvělou výpočetní technikou, takže dát jim určitou pracovní náplň není žádnou překážkou. Kromě zaměstnavatelů je ale potřeba do podobných akcí povzbudit i handicapované. Stateční z České spořitelny mají jednoznačný vzkaz. Tohle je výborný projekt, kde vlastně se tyhle ty dvě skupiny jakoby vzájemně oťukají a vlastně jeden o druhém zjistí, že ten druhý je úplně normální. Oni mi prostě věřili, vsadili to na jednu kartu a já jsem byl rád, že jsem prostě nesklamal, že jsme si vybudovali nějakou tu důvěru. Už z toho důvodu bych to přál spoustě svých kolegů, protože si myslím, že je to může strašně obohatit do budoucího života.